Čau, čau, taky to ví maniaci, zdraví vás Tomík.cz a je tady se mnou. Brits, čaute. Je tady se mnou Brits, který mi tu pomáhá a občas mě krotí v nějakých mých hloupých myšlenkách a pomáhá mi tady celkem dost, teda. Asi bych se tu bez něho nudil. Ty jsi stále v tom, že ty jsi ta hlavná osoba. Proč já pomáhám tebe, možná ty pomáháš mě? Aha, takhle jsem nad tím nepřemýšlel. Mm-hmm. Každopádně, kdybych tady hrál sám, tak už mám normální depky a tady si takhle dřepím v koutě, celý se klepu, mám okousané nechty na rukách i na nohách. Jak vidíte, úplně okousané nechty na nohách. By si dopadl, jo. A nevím, co bych tu sám dělal. Takže... Bylo by to s tím velmi zlé. Takže jsem rád, že se mnou hraje. A dneska si ukážeme pár věcí, co nám psali naši fanoušci. Takže první je změna typu stromu pomocí Philosopher's Stoneu. Takže pokud máte nějaký sad, tak úplně takhle jednoduše, když na něj kliknete pravým. Vidím to dneska na brezu. Pravým se kliká? Aha, pravým. Takže když na něj kliknete pravým, tak se mění... Ale treba si ho najskôr nabít a nabíjá se, myslím, že C-čkom alebo V-čkom. Hmm. Takže mění se tím typ dřeva. Další typ, co jste nám poslali, tak je, ať si změníme čerkůl na obyčejný uhlí. Koál? Obyčejný koul. Hodíš mi ten Philosopher's Stone? Prosím, prosím. Tak. A dělá se to tak, že vezmete 4 čerkouly a dáte k ním Philosopher's Stone a dostanete obyčejný koul. Tím jsme ušetřili nevím kolik Yu-Yu medru, které... Cca 4. Asi tak 4, jo, které by nás stálo vyrobení normálního uhlí. Sice bychom měli asi 24, tím pádom by to bylo 12, tím pádom by to bylo taky 16 takovou čerku. Jo, já už jsem si to tady... Počkat, co mi to tu dělá, tyjo. Vrať mi čerku. Já jsem tam něco nabíjel. Počkej, já si ho to naučím. A vrátím ti to. Tak, tady je obyčejné uhlí, tak se můžeš taky naučit. Ale já to nebudem učit, já to naučím ten tablet. No však jo. Ale, no? Ale pořádně ho to nauč. Já tam mám 2000 zelených, takže... Pořádně ho to nauč, Pire, jak to nebude umět zítra. Hoď mi ho. Co? Já jsem ti chtěl ukázat ten zázrak. Jo. A jo, tady. Ale ty jsi mi ho vybil. Nevybil. Vybil. Nevybil. Bčkom sa nabíja. Mm-hmm. OK? Musíte poklikať Bčko a znova sa nabije. Tu bola raz taká hlina, ja som prišiel na to, ako sa to robí, ale... Poď sem, Tomik. No. Máš nejaké veci pri sebe? Mám. Aha. Ty chceš pode mnou udelať díru, jo? Tak na to zapomeň. Tak nie, pozeraj. Tak asi... Pozeraj. No. Alebo choď. Dobre. Choď si danes. Jdu si vyprázdniť. No, ale nevím, kam to dám. Spravíme to hej tam, lebo... Nechcem to tu rozbíjať. Tady je volná truhla. Tak. Už mám volný inventář. Už jsem připraven zemřít. No, tak vlastně, keď buchne brain, tak jsem jiná kolbostol. Ale, já jsem si vzpomenul, teda já jsem teda zjistil, že keď jsem prikrčený, tak to změní na hlinu. Tomik, a dám ti otázku. No. Pamätáš si, na čo sa menila hlina? Yeah! Fuck! tak to byla parádní nachytávka na Tomíka. Jsem zvědavý, jak se tam ani dostaneš teďka. Vůbec žádný stone ti nedám. No. A jinak to s tím... To s těma čerkoulama, abych nezapomněl, to nám poradil SilverTiger.cz a ještě jsme měli jednu šikovnou radu, že když Gunpowder, když z Gau, ty vole, mě se dneska... Gunpowderu? Jo,
Gunpowderu vycraftíte TNTčko, takže ho můžete v tom tabletu používat ne jako palivo, ale jako předmět. Což po taky může robit ulečit. Tělo, se len vykecáváme. Jo, jo. A tohle to nám poradil Radek 502. Takže tímto zdravíme všechny fanoušky, kteří nám radí, kteří nám píšou do komentářů. Ještě správme. No. Pojďme to postavíme z kobostovnu, tu plošinku, a potom popreměňám na hliněnu. Mhm. Jo. Ne. Ale zase by nebylo zle postavit ju dvojtu. Víš, dvakrát hrubu. Mhm. To je fakt, kdyby tam na hrubu byl nějaký creeper nebo něco. No právě. Tak ho postavíme normálně z kobostovnu na hliny. Jo. A ještě jsme teda neřekli, co dneska budeme dělat. Postavíme si tamhle někde plošinku, na které se nám budou spawnovat zvířata. Protože už jsme tam viděli, že se nám tam spawnuly nějaké krávy a ovce. Tuším, že tam byla i slípka, takže tam to vypadá na parádní čank, kde by se to mohlo spawnovat. Takže... Hej, Tomík, tam pravé? No, tak to nevím. To by zase zabil, ale sám sebe. Na to nejhorší, to nemá cenu zabíjat sám sebe. Dobrý, tak jdem dělat na té plošince, vezmem cobblestone. Já jsem zkoušel, či to bude fungovat, ale musíme to spravit jednu vrstu za druhou. Mm-hmm. Vás jednu potom druhou. Koblu máme dost, takže pohodě. Jo. Akorát se dívám, že teďka to nějak nebliká. No, lebo to je rozbité. Kdo to jo, ty jsi to rozbil. Já nevím. Tu pouhoře redstone, já nevím, kdo ho tam dal. No já jsem ho tam dával, protože on přestal fungovat tenhle ten piston. No, tak to si nemám robiť. Proč? On ten piston fungoval, ono to nějak divně. Pak uděláme timer. Nic, jdem dělat tam ten ostrůvek. Já to opravím. Jo, tudy se tak tam nedostal. Co? Choď a já to opravím. Okay. Ty vole! Já se netrafím na ten blok. Mám... To je s tou torčkou. Dobrý no. Tyjo, a zrovna začala noc. Celý den jsme tu prokyceli. Tak se vrať. No. Je, otorčkujeme to. Jo, tak si myslím. A jenom přemýšlím, jak to tu uděláme. A tu plošinku uděláme, pokud možno asi co největší. Ať se tam těch zvířat vleze hodně. Protože nejsme žádní troškaři, chceme tam mít fakt strašně moc těch zvířat. Já si ten filozof Stone tu radši odložím, protože ten mi za to nestojí. Jo, a já jsem si samozřejmě zase nevzal krumpáč. Takže... A, nemám. To mám svůj, ale... Tak nechaj to tu, já to potom poodbíjám. Okay. Kdo nemá v hlavě, musí mít v nohách, tyjo. Proč v nohách? No tak protože se nachodíš pro to, co zapomínáš. Aha, prčit. Potom budeš mít figuru a budeš úplně v pohodě a sexy a celkom to plně věci dobrý. Jasný. Lítka jak hovoru. Kdo by nechcel? A bude to jakože tak freestyle? Ta plošina tady? Nebo to uděláme nějak souměrně? Tak kopíruj můj styl. Tyjo, to je strašně těžké, ty jsi takový umělec, že tebe skopírovat. To... Já chodím na uměleckou školu. To by člověk musel být taky umělec. A... Ale jde mi to... Tak víš, jako my umělci. Co tam vlastně děláš na té škole? Kreslím. Ne, kreslím. A co jsi měl z kreslení na vysvědčení? Z výtvarné výchovy. Jednotku. Ale z figury to bylo horší. Ten Brits, ten je tak šikovný. Tak já vím. Akorát ma nikdo nevěde cenit. Já to stále hovorím, že tam hraje mojím talentem. Je to házení perel sviním. Tak nějak by som to nazval. A tak vždyť jsem tě pochválil na začátku. No jináč, aspoň někdo. Ty nevíš, jak se cením. Když už tě nepochválí nikdo jiný, tak se musíš chválit sám. To je zásadní. Já to potvrdím. Ale jinak fakt jakože děkujem za ty příspěvky v diskuzi. Vážně jsme nečekali takovou dobrou reakci na to. A právě, že to bylo z ničeho nic, jako celou dobu jsem tam někdo napsal a teďka se strhla celkem lavina, takže to bylo fakt
jakože potěšující a člověk potom cítí, že fakt se na něho někdo dívá, že se to třeba i někomu líbí. A takže jsme za to rádi a klidně nás chvalte dál. A to nevadí, musím pravdu povedať. Jako člověk si zvykne na všechno, i na tu chválu, takže klidně můžete chválit dál. My to nějak rozdýcháme. Neumíš tím Philosopher's Stoneem udělat třeba druhou vrstvu tady toho cobblestoneu? Takže nie. Také čáry nezvládám. Tak uděláme čáry, uděláme zase timelapse. Nebo ne? To potom nevím, čo budeme pít. Ty brďo, tak zkus to už předělat na to, na hlínu. A když to dobře osvětlíme, tak se to asi nic nebude spawnovat. Mně se nechce stavět totiž ta druhá vrstva. OK, no. Já se přiznám, já jsem líný jako prase, takže... Já jsem na to není o nic lepší. Tady vrátím tu torčku. Máš jich víc, těch torčí, nebo? No, 23. Aha, tak to tu osvětlí a já si skočím pro krumpáč. Ty se zase prebehneš. I když ten krumpáč už mi bude teďka platný, ty vole, jak mrtvému rádiu. Tak rádio mrtvému se vždy zjíde. Tak. To určitě. Samozřejmě, já to myslím. Si poslechne zprávy v té rekvi a to jako určitě. Tak proč ani ne? Poslechne počasí, jaké bude, jestli mu tam nebude zatím. Ale já nevím, proč. Čím soudíš, že mrtví nemají rádi rádio, jako? Já to nechápem. Tak já jsem neřekl vyloženě, že mrtví nemají rádi rádio. Ale že jim bude asi na to, na dvě věci. No to je tak trochu, ty vole, na četu máme stále tento mur? No nevím, aby nám tam nalezli zombíci a creepři jsme to měli. Ty jsi to nespravil tady? Čo? No spravilo, ono se to zase pokazilo. No sám se to pokazilo. Nebo já jsem to pokazil. To jsem si prvé myslel. Nemůžem povedat nie, no. No asi uděláme i ten timer rovnou. Kolik máme redstoneu? Redstoneu máme dost, takže já to udělám. Tak já to rozmlátím. Aspoň vidíte, jak se kraftí poctivě timer, ne v crafting table trojce. Máme crafting table trojku, ale to mi Gustava nechce využívat. Tak prosím vás, napíšte do komentáru, nás nebaví kraftěně. Kraftí to cez crafting table 3. Počkej, já si potřebuji udělat jeden čistý cobblestone. Ne, čistý stone. Do prčic, tady zase není uhlí. Je v truhle. Ještě. Jeden stone si udělám a poctivě si pak přeměním ty cobblestony na stony v transmutation tabletu. Ty, já jsem zničil tu trávu, co jsme mali tu. A víš o tom, že to byl ten poslední grassbok, který jsme měli předtím. A zadu ta drevená plocha, ta ty jo, drevená plocha, čo nepoviem. Takže no, teďka si v transmutation tabletu vypálíme stony během jedné sekundy, ono je to ještě rychlejší než třeba indukční pec. A stejně budu, ty vole, to říkám, kdo nemá v hlavě, ten musí mít v nohách. Protože teďka zase... Jo, a my bychom se mohli do toho industriálu pustit pomalinky. Mohli bychom vyrobit nějaký zdroj energie, pořádnější. A... to asi geotermal. No, a budeme brát lávu odkud? Cez transmutation table a lávové kyblíky množí. Vlastně to by šlo. Ale zkus se podívat třeba mezi tím, kolik má, jakou hodnotu EMC má... kyblík s lávou. Moment. Koliko má kyblík a koliko má kyblík s lávou? Kyblík má jako 3 ingoty. Takže něco přes 600, kolem 700. Tak nějak, ale to za kyblík s lávou se nám vrátí. OK, kyblík s lávou je za... Mě to nevypíše. Takže ne. No, dobře, tam mám ještě věci. To je jedno, už jsem nemnožil. Tak vezmi ho, já to mám prázdné.
Moment. Já ho jsem namnožil. Si namnožil. Namnožil. Si namnožil. Vydrž, vydrž, už. 832 má láva. Ten kyblík s lávou. Takže to bude mít... A moment. Počkej, idem vyliat tu lávu a zjistím, koľko to má bez něj. Takže to bude mít kolem stovky. 832, počkej, chcem zjistit hodnotu lávy. Koľko jsem vravil? 832. A normální má 768. Takže okolo 100, ne okolo 60. To što je? Je, matika. 40, 30, 70. Okolo 70, 60. Ještě... To nie je také hrozné. Nějaké styky dva bych potřeboval, prosím. Jo, tady jich je 10. Dobrý. Takže z toho stonu jsme udělali tady ty stone wafry. Teďka z těch jsme udělali stone anody a stone wiry. A teďka budeme potřebovat udělat pointer a tuším, že katodu. Takže na to budeme potřebovat dvě redstone torčky. Jednu si dáme tady takhle, pod to dáme... Co se pod to dávalo? Jo, mám, ten wafer. Mám triky bliky. Mám triky bliky lávy časnou. No tak zkus udělat třeba nějakou truhlou na ně. A můžeme je pak šetřit do toho, do toho geotermálu už. Jo, jako jinak nedáš. Jdem pozbírat drop a povyrábám nějaké železo a zkusíme jít na ten industriál pomalý. Takže z toho mám tady z jednoho redstone torče a jednoho toho wafru mám stone katodu. A teďka když dám nahoru stone a pod to dám ten stone wafr, tak mám z toho pointer. Pointer dám sem, katodu sem, kolem dvě anody a teďka takhle stone wiry a úplně přesně mi to vyšlo tady nahoru stone wafry a mám timer. Tak a tento teďka šoupnem a nahradí to to strašné bricovo zapojení, co se tu snažil udělat. Tle funkčné. Jsem to na ten kolbostal. Dal, jo. A redstone nemám. Jo, já mám. Takže šup, šup. A už to krásně funguje. Nádhera. Tak jo, já myslím, že pro tenhle díl by toho bylo asi celkem dost. Takže se rozloučíme a v dalším díle se vrhneme asi do industriál. V dalším díle bychom mohli udělat nějakou elektrárnu a začít dělat nějaké ty přístroje. Uvidíme ještě, co přesně všechno budeme potřebovat. Ale tak nějak bychom to měli... Mám další 24 ironů. Nějak bychom to měli zmáknout. Takže jo, takže čau čau a mějte se. Čau tě. Čau čau, zdraví vás Tomík.cz a no tak znova. Čau čau Minecraftoví maniaci, taky to víte, vole.